Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s novým let's playem ze hry This War of Mine. Tahle cenami ověnčená, už teďka cenami ověnčená po loňském roce, kdy získala na konci roku spoustu ocenění za jednu z nejlepších her vůbec. Tato indie hra už mi nějakou dobu leží na Steamu, chvilku jsem jí hrál a je to opravdu něco, je to něco zajímavého, něco, z čeho by mohlo být opravdu slušný let's play a je to tak trochu jiná hra, nebo hra, která opět vyvolává určitý morální dilemata, podobně jako tomu bylo třeba u Papers, Please, i když tam to bylo opravdu spíš do té komické stránky, tady už to zase taková sranda není a ty situace jsou občas docela drsný, takže budeme muset asi udělat řadu těžkých rozhodnutí, se kterými se budeme muset asi do budoucna smířit. Můžete vidět, tak už mám rozehráno něco, ale zahodíme to a vytvoříme si novou hru. Máme tady na výběr ze 4 přeživších. Máme si vybrat náš příběh. Koho máme? Jo, takhle, my si můžeme vybrat přímo kombinaci těch přeživších. Když jsem se koukl poprvé, tak jsem myslel, že si mám naťukat jednotlivý přeživší, ale vidím, že tady jsou kombinace. Tu první hru, kterou jsem hrál, tak jsem měl Katiu, Bruna a Pavleho. Je to Pavle, ale já mu budu říkat asi Pavel, takže se nedivte. Dále máme Pavleho, Bruna, Marka, tady je, řekněme, Květa, i když je to Cveta, je to Květa prostě, Pavle, Anton, Zlata, Bruno, Roman, Arika, vůbec je neznám, akorát znám Katiu, Bruna, Pavleho, znám Romana a něco jsem se dočetl o Květě, že je docela těžko nese různý složitý a drastický situace, což bych asi moc nechtěl, no. Abychom si museli sdílet náš úkryt. Nevýhoda Katě a Bruno Pavel, super kombinace, Bruno je kuchař, takže ten se bude hodit určitě. Problém je, že máme málo, díky tomu máme málo vlastně míst v baťohu, když jdeme sbírat věci pak v noci pro náš úkryt, takže těžko říct. Já dám random, ale bojím se, že tam bude Květa, no tak dáme random. A no, to mě trošku štve a je škoda, že prostě si nemůžu dát save game, load game a nazdar, ale že se to musí přepsat, no tak nic. Tak se nic neděje. Zkoušel jsem číst nějaký příručky, jak to hrát a hlavně co si postavit, co je důležitý ze začátku, protože ta hra je samozřejmě náhodně generovaná do určitý míry, takže ať už teda ta kombinace těch přeživších bude náhodná, tak bude náhodný i to naše obydlí a do jistý míry koukám, protože jo, je to náhodný víceméně. Ale pozor, my máme stejnou kombinaci, s jakou jsem hrál já, což je super, protože tohle je Pavle, Bruno a Katia. Aha. Takže já hraju úplně to samé, co jsem hrál. Tak to je dobrý. Když se rozpoutala občanská válka, mnoho lidí si myslelo, že bude trvat jenom několik týdnů, ale jsou to už roky, kdy vládní vojska obklíčili rebely v hlavním městě a odřízli od všech zásobovacích, od veškerého zásobování. Civilní populace je uvězněna ve městě a trpí hladem, nemocemi a bombardováním. Káťa, budeme jí říkat Káťa,
Kátě potkala Pavla a Bruna před válkou, pracovala jako reportérka, zatímco Bruno měl svoji vlastní kuchařskou show, takže Bruno je Polreich. Pavel byl hvězdou místního fotbalového týmu, Káťa s ním dokonce jednou dělala rozhovor. Nyní se setkávají za dramaticky rozdílných situací, za dramaticky rozdílné situace, kdy hledají jídlo a úkryt. Nějaký text tady je, vždycky se něco objeví, tak se to pokusím nějak přeložit, abyste z toho taky něco měli z toho příběhu. Tak, teď je důležitý se porozhlídnout tady po našem obydlí. Abychom něco schrastili. Takže, Kaťa, pojď se kouknout sem, co tady je. Máme bylinky. Z bylinek, vždycky, když na to kliknete, tak máte napsáno, o co se jedná. Z bylinek se dělají různé léky a můžou z nich být i balené cigarety. Máme tady pak materiály, nebo komponenty, teda v tomhle případě. To je prostě směska věcí a ta se používá pak ke stavbě různých nových záležitostí, jako stoly, výrobní postele a tak dále, tak dále. Cukr, ten se používá k vaření alkoholu, voda, ta se používá k vaření ať už jídla nebo toho alkoholu a dřevo, opět stavební materiál. Vezmeme si to všechno. Kaťo, pojď sem. Hele, Pavle, ty tohle z toho neodstraníš, že jo? Bruno, zkus odstranit tyhle z ty. Hele, Pavle to odstraní. Super. Co pak máme? Hele, máme šperhák. Super, super, super. To se hodí, protože občas jsou některé ty skřínky zamknutý a máte dva způsoby, jak se do nich dostat. Buď to máte krumpáč, který si budeme muset taky udělat. A nebo máte šperhák. Krumpáč vydrží dlouho, ale je to taková dost násilná cesta, jak se tam dostat. Respektive, když jdete pak na sběr věcí, tak ten krumpáč dělá dost velký rámus, což nechcete. Pojď se kouknout sem, Kaťo. Tady máme lékařský, tady máme koupelnu, takovou trošku vybombardovanou. Tady pak budeme mít ty, jak se tomu nedává, léky a tak dále. Kaťa by mohla jít zatím nahoru. Tady odstranit tyhle ten bordel. Zatím to vypadá, ale že to je úplně to samé, co jsem hrál já, takže i ty suroviny asi možná budou ty samé. Já nevím, jestli to generuje v každý té hře zvlášť. To je zamknutý, to je blbý. Bruno, pojď sem. Ty pojď sem. Jo. Tyhle ty sutiny, ty se dají takhle rukama odstranit. Problém je, že to trvá hodně dlouho a když jste třeba právě na tom nějakým tom nočním lovu, kdy sbíráte ty věci, tak se musíte pohybovat potichu a tohle z toho odklízení sutin dělá docela rámus, takže na to taky musí člověk dávat bacha. Máme konečně kus jídla, ale je to syrový, takže se to potřeba uvařit. Máme zase nějaký bylinky, tohle z ty součástky se taky hodí, cukr a elektronika. Elektronika je dobrá, protože se z ní dá postavit později rádio. Máme už postavenou, ne, to už jsme měli vlastně i minule, tak to je jaký stůl v podstatě na kraftování, tam se dá postavit spousta věcí. My do začátku budeme potřebovat postel určitě, protože oni budou unavený. Počkej, on se tam podíval ten Pavle už dovnitř? Jo, on se tam podíval, vlastně to bylo to první. Ty to neodstraníš, že jo? Odstraníš, aha. Jo, ono to musí být z druhé strany, aby to neodstranil, jasně, už to chápu. Protože vím, že se mi občas stalo, že se to nepovedlo odstranit. Pojďme teda tím šperhákem se dostat aspoň do těle dveří. Ale tady budeme potřebovat další šperháky, což je docela blbý, no, sem. A nebo krumpáč, no. Tak, důležité je dávat si bacha ještě na teplotu. Máme 17 stupňů, což je dost. Jsou tu roční období, nebo je tu roční období, kdy je teplo a kdy je zima, takže na to je třeba si dávat pozor. Zase takový ty obyčejný materiály, který se hodí, ale není to nic super. Není to nic, z čeho bychom se posadili na zadek.
tak Katě už to bude mít hotový. Tak každý z těch přeživších má nějaký vlastnosti nebo schopnosti. Katě umí vyjednávat při obchodu. Mrká. Katě umí vyjednávat, takže až přijde obchodník, který chodí každý 3 dny, tak bude s ním jednat jenom Katě. Zase obyčejný materiály. Kolik máme? 40 tohodle, 25. Dobře. Sem se vlastně nedostaneš, že jo? Tam je potřeba ten šperhák. Já jenom jsem se chtěl podívat, my ho teda nemáme už, že jo? To je na jedno použití, což je trošku pitomý, teda abych pravdu řekl. Přesně tak, už ho nemáme. To je dost pitomý, no. Kaťo, pojď se podívat tady na tenhle. Můžete i běhat dvojklikem nebo pravým tlačítkem. Nevím, jestli má to nějaký vliv na únavu nebo ne. Rozhodně pokud jste někde venku, tak je to hlučnější, takže na to bacha. Tak, zde si můžete postavit různý vybavení do toho svého úkrytu. Můžete mít postele, ty jsou důležitý, protože oni budou unavený časem a je potřeba, aby si odpočili přes tu noc, když jeden z nich vždycky půjde na sběr těch věcí různě po okolí. Jeden by měl hlídat a další třeba spát a měli by se nějakým způsobem prostřídat aspoň v tom spaní. Židle nepotřebujeme, máme jednu. Topení si myslím zatím taky nepotřebujeme, protože ještě není zima. Myslím, že trvá 3 dny, než nastane zima, ale je dobrý mít teda v zásobě asi nějaký ty suroviny, než to nastane. Rádio je dobrý, protože můžete naladit různý stanice. A na každých té stanici máte různé informace, které by vám mohly pomoct, kam jít, čeho se vyvarovat a hlavně, jaký bude počasí. Takže pokud se bude blížit zima, díky rádiu to budete vědět. Vařič budeme potřebovat, rozhodně. My ho nemáme, že jo? Nemáme ho. Takže vařič. První bude vařič. Musíte si vždycky zvolit, kam ho vybrat. Do každé místnosti se nevejde všechno, sem se to snad vejde. Má to vždycky nějaký ten slot v té místnosti, takže nemůžete dát třeba sem, šoupne mi to sem. Dáme si to do té kuchyně, tam si myslím, že to je ideální asi. Taky pak, když jsem přemýšlel, kam dát rádio, tak jsem si říkal, jako jestli na to má vliv i to, že když ho dám dolů do nějakam do sklepa nebo do přízemí, tak jestli bude mít horší příjem to rádio, nebo jestli teda to na to vliv nemá. No. Dal jsem ho sem a asi to nemělo. Jo, tohle je vlastně taky zamčený. Tak. A tohle je to. No moc věcí už nám tady nezbývá, bude třeba si udělat ten krumpáč. Máme šperk. Šperk je dobrý, šperk se hodí na jedinou věc a na obchod. Jo, takže když pak přijede ten obchodník, tak šperk je, není to úplně nejako nejlepší předmět, nebo ten nejvíc žádaný předmět, nejvíc žádaný jsou samozřejmě nějaký léky, možná jídlo, ale šperky se taky hodí. Jak to tak vypadá, tak za chvilku budeme mít. Hele Bruno, běž to teda rozebírat. Co si postavíme dál? Postel si postavíme. Ten Metal Workshop se hodí, protože si budu moc udělat ten krumpáč, ale teďka nevím přesně, z čeho vlastně mám dělat. To je jedno. Uděláme si. No, musíme si udělat postel, to je jasný. Jednu postel jsem měl tady a druhou jsem měl dole, tak to asi uděláme stejně. Vy jste to stejně neviděli, tak vám to nebude připadat, že to vidíte po druhý. Že máte déjà vu. Tak. Jinak jako ten design té hry, ta grafika, to takzvaný to art style, to je fakt povedený, takový napůl komiksově udělaný. Můžeme přibližovat trochu. Máme ty naše hrdiny, ty reální fotky, ty pravý fotky u těch jednotlivých přeživších jsou
jsou opravdu povedený. To se jim povedlo. Dobře, ty Pavle, pojď dělat. Co uděláme dál? Dál můžeme vyrobit třeba tohle, ten sběrač vody. Ten se bude hodit určitě, protože ta voda bude poměrně nedostatkový zboží a nebo takhle, u obchodníka je to běžný zboží docela, ale když jsem se vydával na různý ty výpravy, tak jsem tu vodu moc nikde nenacházel. Ze začátku a pak už vůbec, takže je dobrý si pak udělat ten rainwater kolektor a budete soběstační, co se vody týče. Problém je, že musíte vždycky vyrobit tuhle tu hrůzu. Na to potřebujete zase tři ty součástky a na vaření zase potřebujete tady to palivo a to palivo buď to vydobíte z jedné knihy nebo z jednoho dřeva a nebo ze čtyř dělancích součástek, což je si myslím nevýhodný docela. Dřevo je docela fajn. Kolik potřebuju na postel? 8, že jo? Což mi zbydou 4, což nezbyde na tohle. Takže teďka řešíme zapeklitou situaci a to buď to postel druhou, a nebo ten metal workshop. Ale já si myslím, že uděláme metal workshop. Postel si uděláme v zápětí. Postel si uděláme v zápětí. Co potřebuji na tohle? 7. 6. 16. Tak mi zbyde 8. Takže si budu muset postavit. Postavíme tohle a druhou postel postavíme pak, jak se vydám na průzkum do noci, tak z těch surovin. Takže metal workshop. Metal workshop, kam dáme metal workshop? Já myslím, že bychom mohli dát sem. Tak. A zde se může vařit. A buď to vaříte takhle jednu porci, kdy to stojí jedno syrový jídlo, 5 vody a 2 paliva. Což je sice hezký, ale můžete uvařit i 2 porce, kdy potřebujete taky 2 paliva. Jedno syrový jídlo, 6 vody sice a ještě jednu zeleninu, ale máte rovnou 2 porce. Další věc je ovšem to, že pokud bude vařit Bruno, který je kuchař, tak to vyjde levnějc. Takže rozhodně pokud máte kuchaře v partě, tak ho nechte vařit, pokud máte Káťu, která umí vyjednávat, tak ji nechte vyjednávat. Budete mít výhodnější pak výhodnější vlastně ty budete mít za výhodnější cenu ty věci. Tak. Nastala noc, aniž jsem si všiml, že už vypršel čas. Tak a tohle je v podstatě taková druhá část té hry, kdy si vybereme plán na noc. Co bude kdo dělat. Jak si můžete všimnout, tak každý má nějaký baťoch s určitým místem. Bruno má 10 položek baťohu, Pavle a Katě 12, což Bruno je tragický, ale ten zůstane doma, to je kuchař, toho nechci s ním nikam chodit. A Pavle a Katě, ano. Kaťu asi taky necháme doma a půjde Pavle vždycky. Je škoda, že nemáme nikoho lepšího, protože vím, že jsou tam i postavy, které můžou mít třeba 15 nebo 17 míst. Takže by to bylo vhodnější. Bruno je nemocnej trochu, takže ho necháme spát v posteli, až se z toho vyspí. Katia bude hlídat. Sice to není moc velká ochranářka, ale tak dobrý. Tak a teď si můžeme vybrat, kam půjdeme. Máme 3 místa, buď to tady vybombardovaná nějaká chatka, nebo semi-detached house, to je jako nějak jako polorozbitý dům, nebo něco takového, možná. A decrypt squad, nevím, co je decrypt, ale nějaký squad asi. A vždycky, když na to klikneme, tady, tak vidíme, co tam zhruba je. Je tam hodně jídla, obrovské množství materiálů, hodně léků, hodně zbraní, spíš součástek a hodně jako takových samostatných součástek. Oni máte součástky pro zbraně a samostatné součástky. Semi-detached house je tam obrovské množství jídla, hodně léků, obrovské množství zbraní a součástek a je tam nebezpečí, ale takže tam bychom se asi neměli vydávat bez nějaký zbraně. A squad je v obrovské množství materiálu, hodně zbraní, hodně součástek. Půjdeme do tady ty vybombardované chatky.
Takže Scavenger bude Pavle. Můžeme si vzít něco s sebou, ale to je spíš pokud jdeme někam třeba obchodovat nebo vyjednávat. Nebo pokud si chceme vzít nějakou zbraň, nebo pokud si chceme vzít krumpáč a takovéhle věci. V první noc, když se to hrál, tak jsem si vzal nějaký věci, zaflákal jsem si půlku inventáře a to byla samozřejmě chyba. Takže se přesuneme v podstatě do druhé fáze té hry, která už je trošku akčnější. Je noc a my se pohybujeme takhle pomaličku. Ten dům stále hoří, je bezpečné jít dovnitř? Tady vidíme, že se někdo pohybuje a je to krysa. Může to být člověk, to nevíme. My slyšíme v podstatě jenom kroky, když se objevují ty kruhy červené. Tak, máme tady docela dost věcí. Zatím to budeme brát všechno. Případně něco pak prohodíme, kdybychom našli něco zajímavého. Já myslím, že tady by... Wow, tady by nikdo neměl nějak extra bait. Ty věci můžeme omezeně nějakým způsobem na sebe dávat, jo? To znamená, tyhle z těch komponentů můžou být na sobě jenom 4. Dřeva zase jenom 2, jo, tady je to vidět krásně, že jsou 4, 4, 4, 4, 1, 2, 2, 2, 2, 1. Je škoda, že nemůžu vzít všechny na sebe a měl bych třeba 20, 24 komponentů na sobě, no. Tak, vezmeme to takhle, to jsou víceméně obyč věci, které sice potřebujeme, ale takhle vezmeme. Ale stejně můžeme vzít cestou zpátky, tak to je zatím jedno. Tak, teď je vždycky dobrý se před vstupem do místnosti jakýkoliv podívat škvírou ve dveří. Co tam je. Vidíme takový průzor, takový trochu, co se tam nachází. Vidím, že tam nikdo není. Tak můžeme vstoupit. Podívám se do ledničky, tam by mohlo být něco zajímavého. Většinou v ledničkách a v těch kabinetech, v těch skřínkách a takovéhle věcech jsou zajímavé věci. Na té zemi, v těch hromadách jsou naprosté většině případů jenom materiály a různé součástky. Super, máme jídlo, to potřebujeme. Všechno vezmeme. Bylinky nevím, jestli vezmeme. Bylinky nevezmeme, stejně nemůžeme nějakým způsobem zatím zpracovat. Cukr, nevím, si myslím, že brát zatím nemá cenu. Počkáme. Podíváme se do skřínky, jestli tady není něco zajímavého. Samozřejmě nemůžete vybrat celou tu oblast, tady v případě tu chatku, za jednu tu noc. Jednak máte omezený čas na to, to znamená, tady mi ubíhá čas. A některé ty oblasti jsou fakt rozlehlý. Byl jsem ve škole vybombardovaný a to je fakt velký, takže tam se nedalo projít, tam jsem dokonce jednou zůstal trčet i přes čas a pak trvalo strašně dlouho, než jsem se vrátil. Tohle jsem přesně hledal. Tohle jsou nějaký ty bylinkový léky, co se bude hodit. A tohle jsou klasický léky, ty jsou hodně drahý. Hodně, hodně drahý. Takže ty si vezmeme. Nevím, jestli bych je jako vyměňoval, asi ne. Ale určitě se hodí, že jo, jako si je nechat. Už máme sice plný bagel, ale podíváme se, co tady je dál. Spousta materiálu, takže až budeme chtít materiál nějaký, tak se sem vrátíme určitě. Co tady je? Tady nikdo tady není. A je to zamknutý, tak budeme potřebovat páčidlo nějaký. Já jsem se chtěl podívat, co mám všechno, jestli nemůžu něco tady náhodou nechat. Bych si vzal víc materiálu. Ten střelný prach jako vyloženě teďka nepotřebuji. Já si myslím, že je to zbytečný mít teďka střelný prach. Kašlem na to. Ne, jenom běž, neběhej. Kašlem na střelný prach. Jo, tady se dá odkopat ještě tohle a jít na zahradu. Protože mám takový pocit, že tady byl někde obrázek. Jestli tady. Nějaký obrázek nebo nějaký psaní, který se dá přečíst. A píšou tam, že na zahradě je zakopaná zbraň. Takže možná to bude ono. A tady je, ale co to je? To je nějaký mrtvý voják nebo něco. Co je dole? Tady je skříň. Ta bude asi zamknutá, ale stejně za sutinama. A tady budou nějaký blbosti, zase nějaký materiály. Dřevo, super, ale tak aspoň máme zdroj dřeva, to se hodí, to se vždycky hodí.
No, já myslím, že teďka by to stačilo. A podíváme se sem asi příště, ale tady se dá taky odejít vlastně odsaď. Ale mám takový pocit, že... No, to je tady, no, to stejně tady. Je toho tady stejně. Z obou stran odkrytý. Jsi říkal, aby nás... Nesejmu snajpera, ale tady snad ne. Vrátíme střelný prach a vezmeme si tady ještě nějaký materiály. Ty teďka budeme potřebovat na stavbu... Budeme potřebovat dřevo nebo materiály? Mám 6 dřeva. Budu potřebovat postel jednu. To je 8. A mě tam nějaký zbyly. Ale budu potřebovat palivo na jídlo. Což je zase... To jsou dvě dřeva, myslím, že. Dřevo nebo materiály. Dřevo nebo materiály. Dřevo. Vezmeme dřevo. Máme dřevo. Tak a můžeme běžet zpátky. Pavle se vrátil. A tím se vlastně zakončil celý ten jeden den. Jak ta denní část, tak ta noční část. A nastává den druhý, na který se, na který se podíváme v příštím díle. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali This War of Mine a tento nový let's play a budu se těšit na další díl. Tak čau.